Strana 7, slovní úloha 3b. Přečtěte si zadání slovní úlohy b, vyřešte, přerušte si video a až to budete mít vypočítáno, tak si porovnáme řešení. Máte vyřešeno? Tak jdeme na to. Já si tady dám linky a ještě si to zadání přečtu. Novákovi utratili za dovolenou 40 000 korun, Jasanovi utratili dvakrát méně než Novákovi a Pospíšilovi utratili o 5 000 korun více než Jasanovi. Kolik korun utratili Pospíšilovi a kolik korun utratili Jasanovi? Tak chtělo by to zápis, no jako Novákovi. Ještě jsem zapomněl, že řešíme B. A za dovolenou utratili 40 tisíc korun. Tak, je, jako Jasanovi utratili dvakrát a co? Méně. Méně než, než, než Novákovi a Pospíšilovi jsou ti třetí, utratili o pět tisíc, pět tisíc více. Ale než kdo? Než Jasanovi. Tak, zase si vezmu pravítko na potržení a potrhnu. No a nejdříve vypočítám ty Jasanovi tak dvakrát méně. Krát méně znamená dělit, takže 40 tisíc, protože to bylo než Novákově a ty utratili 40 tisíc. 40 tisíc dvakrát, takže děleno dvěma méně. Takže to je 20 tisíc. Takže Jasanovi utratili zadovolenou 20 tisíc korun a vy máte takovouhle odpověď napsanou celou větou. Jdeme na Pospíšilovi. O pět tisíc více než Jasanovi. Takže ty Pospíšilovi k těm 20 tisícům přidali ještě o pět tisíc více. Pět tisíc, takže to máme 25 tisíc. Jasanovi, ne, ne, pospíšilovi. Pospíšilovi utratili za dovolenou 25 000 korun. Vy máte napsanou celou větou. Odpověď, díváme se na odpovědi. Tady 25 000, pospíšilovi a Jasanovi 20 000 korun. Tak, máte schodně, Bezvadný, takže tohle je video ke slovní úloze. B. No a na dalším videu se budeme zabývat slovní úlohou C.